ale jsem na tom stejně matný. Děkujeme, že jste na nás takhle hodní. To. On vždycky... No... Díky. My si dáme jednu, vlastně hrajeme dvě převzaté věci, tak si dáme první z těch dvou převzatých. To je taková něžná folková píseň od takové něžné folkové kapely, která se jmenuje Foo Fighters. Tak to zahrajeme trošku folkově. Ano, teď jste opravdu svědky v přímém přenosu, jak si každý z muzikantů vzpomíná na to, co by vlastně měl hrát. Čím dále se v našem repertoáru dostáváme, tím větší legrace to teda pro nás. Jinak v Čechách tato kapela není slavná. A ještě má jednu zvláštnost, tato kapela za poslední rok zkoušela dvakrát. Jako za minulej. Za minulej, no vlastně letos ještě vůbec. No, tak zkoušíš. Dobře, tak poletím. Shodli jste se na tónině? Výborně, tak... pane D, playou.